Adventní koncert v zaplněné vile otevřely svěřenkyně Hany Bauerové z dětského pěveckého sboru Čtyřlístek místní základní umělecké školy Jaroslava Kociana. Zpíváme pásmo písní vánočních, vlastně s vánoční tematikou jsou to vánoční písně a pohádkové písně máme připravené. Jsou takové populární písně. Před diváky v Hernichově vile předstoupili v okleštěném složení. Je nás tu kolem 15 členů, protože většina z nich je nemocných a jinak máme asi kolem 25 až 30 členů. V jejich podání se publikum mohlo nechat unášet i tóny písně od slovenské zpěvačky Dominiky Mirgové Šťastné a veselé. Poté už pomyslné žezlo převzali členové pořádajícího smíšeného pěveckého sboru Alou Vivat. Jsme si připravili, řekla bych, tradiční vánoční repertoár, tradiční i pro Alou Vivat, od klasiky po moderní hudbu i lidové koledy. Zazněla i česká verze populární vánoční písně White Christmas. Dalším hostem byla Anna Slezáková, která program zpestřila hrou na housle. Průvodcem večera byl jeden z členů sporu Petr Nepráš. O hudební doprovod se postarala Zdenka Hájková. Role sbormistrině se zhostila Oksana Ryabokonskyjeva. Vychutnat jste si mohli i ukrajinskou koledu. Sídlo Městského muzea je, zdá se, pro Alou Vivat oblíbeným místem. Je tady velmi přívětivé prostředí, řekla bych, že jsme navázali i velmi příjemnou spolupráci s Hernichovou vilou, nebo potažmo s muzeem. Přijde nám to tady takový akorát, velmi dobrá akustika, moc se nám tu hezky zpívá. Poslední skladbu koncertu To k Vánocům patří si společně zanotovala obě pěvecká uskupení. Publikum nakonec výkon zpěváků ocenilo dlouhým potleskem.